Takže pokračuju v mém snažení. Nevím, jestli nepůjdu rovnou na další licenci, nebo jak to vůbec vypadá s mýma prachama 52 tisíc, jak to, co mám v garáži. Jo. Já bych si chtěl koupit to Twin Turbo nějaký, ale už nevím, co to bylo zase za značku, abych to pořádně vyturbil. A získal nějakou pořádnou mašinu. Aspoň, já nevím, s 1000 koní. Ale to teda nevím. To budu muset trošku laborovat. Co by tady mohlo být jako nejnerupanější? Jako, to musí být něco, co znám. Takže já bych řekl, že to bude něco jako třeba Nissan. To nějaký starý. Nissan, to nevím. GTR, GTS. Jak to vypadá? To je blbost asi, nebo já nevím. Já bych zkusil to Twin Turbo, ale nevím, jestli nemám jít náhodou nejdřív ještě na tu licenci. Jak to tady vypadá? Dojet tu poslední. Já bych to asi zkusil, ale tady jsou všechno time triály. Tak to asi nebude tak úplně jednoduchý. Ale jednu, aspoň bych mohl zkusit jednu trať. No, vidíme. To bude jedno kolo, který musím zajet za nějaký čas. Zřejmě. Já si musím nějak jako vytunit něco, čím se dostanu na ten závod, kde vidím 100 000. Pak už by to šlo. Já jsem se nepodíval zase, kolik času na to mám. Ježišmarja, už jedu do bahna. Já jsem byl zvyklý na to hrozně rychlý auto. A tady to asi jede pomalu. Jenom 230. Tady budu se asi brzdit tentokrát. No, tak to bylo těsné. To hrozně nesedí samo to, já jsem zvyklý prostě už na vytuněné věci a ne takovouhle šunku. Nesedí to, klouže to. Nejede to. Ještě s tím mám tady dělat nějaký rekordy. Tak teď se dozvíme pravdu. Neřekl bych, že bych to vzal nějak dobře, takže to bude fail. Cože? Jsem to dal? No, za bronz. Zase si to nepamatuje můj podpis, který stejně nikde už jinde neuvidím. No dobře, tak já zkusím další, no, když mi to tak strašně dobře jde. Takže bych měl ty licence potom z krku už. Minuta 30. Jo, tak tohle to je v pohodě, ale počkat, já mám Vipera. To asi hodím hodiny. I když tady na té trati snad ne. Až do té doby, než jsem se rozjel na 100 km v hodině, tak to furt hrabalo. Ale vím, že Vipera jsem sice měl dřív, ale nebylo to nejrychlejší auto, pokud vím. Ano, už to chce házet hodiny. Přesně jsem to na tom viděl. Sakra, je to tato delší tráť. Co mi to nedaří. A ještě bych řekl, že to není úplně ztracený, ale to se dozvíme za chvíli. Až bude tady to SIčko, což bude teďka.
snad jako lidský projet nedá. No, zase do té mojí oblíbené trávy jsem zajel. Já to tady asi opřu. Tak, no a teďka uvidíme. 10 sekund do cíle. Ten cíl sakra by tady měl být. 7, 8, 9. No a to nestih. No. No tak ne, nebudu se tady teďka týden snažit. Až za chvíli. Nejdřív utratím všechny prachy. Já si koupím to Twin Turbo, nevím co to bylo, najdu to. Bude tam pořádně vytunit to turbo, ale pak zjistím zase, že mi to k ničemu není. Zkusíme to odtud, asi nevím. Jo? Twin Turbo, turbo, to je nějaký limitovaný. Nechci nic limitovaného, to bude spíš edice, než... A co tato Supra? A pak zjistím, že to mám, ne, to už to vytuněný. Jo. Tak to přesně nechci. Já potřebuji něco s jiným náhonem, aspoň když už. Jak je to tohle Twin Turbo? To bude zase na zadek. No jo, ježišmarja. Co s tím? Tak to nechci. Jdeme jinam. To jo, tu ne. Zkusíme... Tady všechno japonský. Co to Subaru? To bude aspoň na všechny čtyři. Že bych mohl nějaký jiný závody udělat. Že bych se posunul dál. Podíváme se na to nejdražší. Tohle jo. 23 tisíc, no. Tak a verze L je co? To je levnější. 1620 kg, 236 koní. Tohle lehčí. Takže já si koupím tohle. To tady, co tady mají za výkony. A já si to asi nechci kupovat, ale... Sakra, boxer, motor. Co kdybych opravdu zabrousil třeba k tomuhle? Tam si ale nic nekoupím, že jo? Cerbera. Já vůbec netuším, já si asi něco koupím a bude to úplně k ničemu, já to vím. Co tady můžu jet? Můžu tady ještě něco ujet? Já si myslím, že ne. A tady už zbývá jenom tohle. Na to nemám licenci. Takže můžu sem a tady. Tady na to nemám auto. Náhon na všechny čtyři. To myslím taky nemám. Tady z těch něco bych možná odjel. Tady můžu maximálně tu mega... Jo, tady jsem říkal, že tohle by možná by se zadařilo, kdybych měl štěstí v tom prvním kole. To se mi nechce úplně. Až budu potřebovat peníze, jak to tady zkusím. Normální auto nemám nabušený. A tady to jsou zase licence. Tak co, ale co kdybych... Tady jsou ale malý odměny, ještě pět těch závodů a ještě to bude na tři kola určitě. Se mi úplně nechce. Ale tak, zkusím to na zahřátí. Jestli mě tam pustěj. Pustěj, jestli budu mít šanci. Abych se toho zbavil, tohle závodu. Myslím si ale, že budou zlí. Já potřebuji něco lepšího, i když tohle je závodní speciál, tak mi to nepomůže. Jenže co, sakra? Když si koupím něco normálního, tak to nepůjde vytunit. Když si koupím něco, co půjde vytunit, tak to nebude normální zase. No, uvidím. No, ten to odpích pěkně teda. To je mu rovně, aby neřekli. Co to sakra má za letadlo? No. Já, kdyby si... Jo, já si tam potom můžu vlastně přečíst, co to mají za auta. A to už jsem zkoušel takhle minule u těch normálních aut a bylo mi to úplně k prdu. A uvidíme, třeba tady to bude k něčemu.
Jsem čtvrtý, no, tak to nemám šanci. Třetí. To nebylo dobře projetý teda, ani trochu. Jsem to vzal tak blízko skály, že už jsem myslel, že... Tak jsem se jenom podíval za sebe, jsem byl jiný koukat do zrcátka zase. To je moje obvyklá taktika. A jsem šestý. Pátý. No, mi tam stál v cestě sakra, takový skoky. No tak tady nemám šanci. No, ale převracím to úplně na maximum. Já to nevytočím. Já tady bojuju o poslední místo. To asi nepůjde. Budu muset podívat se na ten žebříček. Okopčím to tady. No, jsem třetí a to je maximum, co já tady dokážu. Ale to zase neznamená, že je to tak strašně těžký. No, klidně můžu zjistit, že na prvním místě je ten samej, co mám já. Jo, tam je Subaru. Už to vidím podle barev. A nebo jestli si mám vytunit tu Hondu? Nevím. Ale jsem druhej. Jsem brzdil do zatáčky, o který jsem brzdit neměl. Jsem první. Zázrakem jsem první. Že to dlouho nebude trvat. No, tady musím krokem do téhle zatáčky. Už jsem druhý. Já už jsem první. No tak ještě to dojedu, uvidím, co se stane. Tomu Subaru to docela jede. Ale mně to jede líp. No takže já se nepřiučím. Ne, do bajínka ne. Ale on to tam narval. No já jsem hodil hodiny, takže to je super. A zkažený závod. V posledním to, no tak na tohle nemám nervy. Nechci tady ty na auta s návodem na zadek, který jsou úplně přetuněný. A s motorem vepředu, což je úplně to nejhorší, co může být. A nic v zatáčce to ani nevytahuje z zatáčky. A když tak to rovnou hodí hodiny. Takže tohle byl fail, takže licenci nechci zatím dělat. Takže bych, kolik dávají tady? Oh, takový pakateli, takový těžký závody, jako i pakatel. A na druhou stranu jsou tam zase tři závody. Dáme si nějaký auto napředek, to nejde. Ať si taky trošku užiju, ale musím se furt bát v každý zatáčce. Co by mohlo mít náhod napředek? Třeba Mazda. A tady byly zase ty RX-a všechny, to byly zase nějaký šílenosti. No zase na zadek. Ježišmarja, nemáte tady něco normálního? Kosmo. Normál jsem tam viděl. A je něco normálního. Ne. Tak Mazda asi nezabere. Tak, co bych mohl zkusit? Ten Chevrolet, ten má tam ještě taky, no ten má jenom tady ty nový, tak tady už vůbec nic. Hondu už mám, ale ta Honda, to má taky na zadek, jo? Tohleto, ne, to je MR. A to tam zrovna není potřeba vůbec.
Ale tohle nejde, jak to, že to nepotřebuje turbo, sakra, abych to vytunil, možná i bez toho, no ale k čemu mi to je? I kdyby to bylo dobrý, nejlepší je třeba, že to třeba jde vytunit na 1000. A já o tom nevím. Myslím si, že ne, a pak tady hledám blbosti. Kouknu se ještě na jiný Hondy. Přelud. Ff, hele, náhon na předek, no to chci. Si koupím přelud asi. Tady má nějaký lepší. Nos X90. Mr, to nechci. Vtek. Ff, tak. Tohle si koupím. Koupím si to nejlevnější. Jaký je rozdíl mezi Vtek a nevtek? 157, 1240. 197, 1290. Takže tohle chci, akorát chci jinou barvu. Tohle je dokonce levnější, to druhý jo. Já myslím, že to se vždycky srovnaný podle ceny. Zajímavý. Tak si koupím tohle bílý třeba. To vypadá jak škodovka vzadu. Náhon napředek. Zase koupím něco. Jestli mi to bude zase na nic. Kupuju. Tak, máme přelud. Vytuním to. Speciální model, podíváme se jenom tak. Zbytečně. Mugen. Čekat, ještě tady nový auta. Ale přelud je nejdražší. Co je tohle za plečku? Vypadá to rychle docela. Tak, já si jdu tady vylepšit vejfuk. Ten přidával hodně. Závodní. 24 koní. Tak, 229 koní mám celkem. Vejfuky vyřešeny. Turbo tam nepůjde, že jo, to víme. Půjde asi jenom na ty obří auta, který vůbec, jako je Dodge. Neřeším. Kola rozhodně potřebuju. $15,000. Nebudu se tam ploužit a klouzat. Takže kola a vejfuk máme vyřešený. Potom chtělo by to převodovku nebo odlehčení taky. Na to nemám, ale ono mi to stejně chce. Protože já myslím, že musím nejdřív stage 1, že jo, 2 a tak. Teď to vypadá, že to jde koupit, ale pak bych dal, že to chci koupit a ono to nepůjde. To víme. Asi. No tak dám si tady tu jednu. Jednoduchou, tak. No a i tuhle. Tak pořádně odlehčený. Sakra. Kam jsem to, kde jsem to byl, co jsem to dělal. Mám to vybraný. Přelud mám vybraný. Ještě mám 14 000. Otázka je, jestli... Si tady můžu ještě něco... 357 za 60 litrů. Tak tady k tomu budu směřovat. 243 koní. A tady na druhou úroveň už nemám. Tak ještě počítač bych tam nainstaloval za 1500. 249 koní. Ještě něco by tam šlo, tohle nepůjde, že jo, samozřejmě. Tohle 5500, nevím, co tady to balancování. No, to už mi přijde drahý a dává to málo. Takže ještě tady nějaký stabilizátory. Koupíme stabilizátory, abych se tam
nepřevracel tolik. I když já jsem schopný převrátit i ten závodní speciál. No a potom to tlumení, no, možná mohl bych taky, ale ten závodní, za 8, no, tak to ne. No, brzdy jsem ještě koupil vlastně jednou jenom. Tak si to nekoupím za 10. Destičí jaky nechci, motor, co ještě ta převodovka, jo, tady bych mohl dát třeba tu. Tohle, no já jsem si říkal, že to nejde, teď to má náhod napředek, že jo, tam žádná kardanka není. Už jsem se chtěl divit. No, koupíme si tady setrvačník. Spojku, ještě na ní mám, tak vymakanou spojku. A na závodní převodovku už mi nezbyde, sportovní mi taky nezbyde. Tak můžu jít to zkusit. Napředek, to máme tady. No, tak jako ten žlutej, tak budu vypadat. No a tohle by mělo být v pohodě, s těma předkama se jezdí pěkně. Motor vepředu, náhon napředek. Snad ani jinak nejde, ne? Motor vzadu a náhon napředek, to snad ani neexistuje. To by se nerozjel nikdy. By to hrabalo furt. No jo, tak rozjel, no. Asi to má důvod, proč to neexistuje. Tak. Nemají šanci. No. Že bych úplně vystřelil, se říct nedá, ale stejně nemají šanci. No a už jsem první. Takhle to má vypadat, no. Teď jsem spokojený. Už to jenom dokroužím, dvě kola, to je pohodička. Co to dělá, ježišimaria? Jsem poslední. Musím si zvyknout na nový auto, no. To je celý. Dožinu v pohodě. Opravdu každý auto se ovládá úplně jinak. Hlavně každý ten náhon. Každý jiný vytunění. Ježiši. Sakra. Čekal jsem to víc v pohodě. Protože mi to tak louže, když mám nejlepší gumy. Já jsem furt poslední, začínám se bát trošku. To je divný, to má sedět jak přibitý, když jedu 140. Asi mám ještě malý výkon, aby mi to pořádně vytahovalo ze zatáček, ale že to v těch zatáčkách ustřeluje, to je divný. No, ono se to spraví. Teď jsem nebrzdil. Musím si začít víc dovolovat. Cože? Kde to vzal takovou rychlost? Jsem se z toho sám rozhodil na prázdný silnici teď, no a jsem poslední, no tak to už nedotáhnu na první místo. Sakra. A to bylo jenom tím, že jsem na začátku nevěděl, kde mám volant. Že jsem to pořádně ještě neměl v ruce. A od té doby se to se mnou táhne, no já už se nedostanu ani na pátý místo. Tak to jsem nečekal teda, tohleto. Já si to sice budu moct potom vytunit, no, ale to na to musím ještě vydělat. Jako ty dvě stage další toho motoru. Ale mně spíš přijde, že to je... A taky to nemám úplně odlehčený. Ale zase na druhou stranu to odlehčení... Když je to těžší, jak by to taky mohlo sedět víc a ne to tak klouzat. Protože právě někdy je to obráceně, že to odlehčím a ono to začne, jak je to lehký, tak to nesedí tolik.
začne to v zatáčkách klouzat, když předtím, když to bylo těžké, jak to bylo přibitý k zemi víc. A zase, když se to víc rozjede, tak zase naopak a tak. No, tak to teda nevím teda, tohle byl průšvih. Já nechci replay. No i rekord, jo. 200 jsem viděl. Na žvejkačky. No, takže to vypadá na restart. Ale já jsem myslel, že to tady dojedu. V pohodě. Jestli budu muset vydělávat jinde, abych si dokoupil pořádný tuning. Tak to jsem neočekával teda. Jak to vypadá s tou převodovkou? Určitě si ji musím poladit, a já jsem si ji nekoupil. A ježiš, pískovna. Ale tady aspoň zjistím, jak je to s tím, jak mám naštolovanou tu převodovku. Vlastně, určitě mám 6 rychlostí a tady jdu na 4. No, jsem první. A teď to asi někde zkazím. Všichni mě předjedou a skončím. Už se to děje. Jsem to předpověděl. A ještě se to nestalo. No jak to auto má úplně jinou rychlost, tak je to mnohem pomalejší. Také na tom... Na té silnici to není úplně poznat. Já jsem zvyklý různě brzdit a nebrzdit. A pak si všimnu, že to jede pomalu, tak spíš nebrzdím. A pak zjistím, že stejně vylítnu. No, už jsem druhý. Tak na kolik to tady vytáhnu? No, už mě předvědčí mě, no. 240. 200 pade. Já mám jenom 5 rychlostí. A nebo nevím, proč mi to už nechtělo přeřadit. Zajel jsem do pískovny, takže splnil jsem úkol můj. A jsem čtvrtý. To prči, co jsem mohl tyhle dva krásně, tak krásně se mi mohl předjet a já jsem to narval do zdi. A nesmím asi tolik brzdit, musím jenom ubírat plyn a využívat toho, že mám přední náhon, který mě bude vytahovat u těch zatáček a jsem druhej. No prosím, takhle se mi to líbí. Tohle už nepředjedu, no, ten mi ještě ujíždí. Ale nevadí, druhý místo dobrý. No já mám asi fakt jenom 5 rychlostí. Potřeba někde zjistit, to zjistím v převodovce, kde si můžu nastavit, ale dokud si ji nemůžu nastavovat, nemám závodní nebo polozávodní, tak to nezjistím. No. 2000, no. Taková snaha nic. A kdybych to neskazil v tom prvním, neskazil v tom druhým, tak jsem mohl být klidně dvakrát první. No. Takže kdybych, jestli to má jenom 5 rychlostí, já nevím, když koupím novou převodovku, jestli mi to náhodou nepřidá nějakou rychlost, ještě navíc, to asi možná jo, to by mohlo, takže to by bylo jedno. No jedno by to nebylo, ono by to nemělo výkon, protože jestli jsem jel na 5 skoro naplno, tak nemá smysl ladit převodovku, jo. Ježiš, co to je vůbec za trať? To je asi nějaká pospátku, že jo? Ne, není. Tam byla nějaká jiná vruba. Nebo je. Ježišmarja, tam to nevede. Tohle nebyla chyba, myslel, že to vede doleva.
To jsou nevýhody té jednoduché grafiky, no. Nebo malého rozlišení. Občas, no jako tamhle asi byly šipky, kdybych se po nich díval, po cedulích. No, jako teď třeba doprava jsou tam. No, už jsem třetí. Tak se mi to líbí. No, tohle jsem ještě od začátku, co to hraju, jsem neviděl. Vidíme světla podél. Zase jsem to neviděl. Ježíš, já tady nic nevidím, sakra, to je strašný. Tam dají zejít do prostředka, neřeknou mi to. No, takže jsem čtvrtý. Tak, jsem první. Takhle se to dělá. Stačí to tady prokličkovat trošku. Hotovo. Teď zase nevím, kam to vede. Dobrý. Tady jdu furt první kolo, ježiši. No, to byla čtvrt sekunda, co jsem se jenom podíval, kolikátý kolo jedu. A hned jsem to narval do zdi kvůli tomu. To je šílená trať tohleto. Strašně klikatá. Ještě mi jsem dali úplně poprvý. Za celou hru jsem ji nejel. Tak snad jsem dojel první kolo, konečně. Bude tady cíl už, ne? Nebude. Tady není cíl asi na té trati. Tak teďka jedu nahoru a tam bude cílová rovinka. Tady. To už znám. To musí být. No tak to je hodně dlouhá trať teda. Radši se nebudu koukat za sebe, kde jsou. Musím sledovat ty značky, jinak se v tom nevyznám. Když jsem zvyklý, jak to zatáčí. Zatáčí tak jako pomalu, ale až moc. Kde jsou? Jsou za mnou, no. Ale nedovolujou si nějak. Tady je tu podzemí. Teď budu muset doprava, abych to tady nenaboural do zdí. Je takový malinký průjezd jenom. No už mi tam dejte konec radši. Si ještě počkám chvíli. No, kdyby to tady bylo na poškození, bych nedopadl dobře. To bych nedojel. Dejte mi tam takovou tu zatáčku doprava nahoru, kde už vím, že jedu do cíle. Ne, oni mi budou dávat ještě zatáčky, kde už ani cedule nedají. Jsem dokonce musel pustit zatáčení teďka, jak jsem měl moc zatočíno. Nikdy to úplně dělá větší zatáčky, než chci. A pak to samozřejmě zase nevyberu, když přestanu zatáčet. No, konečně. Už jsem doma. Jestli mě teďka někdo předsviští. Já něco slyším. Uf. Parchant jeden, dovoloval si. Tak, je to tady. Tady když předjíždím ty značky na silnici, odkud se startovalo, tak tam je takový znak, taková grafika na začátku, nevím co to je. Ale vypadá to jak disketa z Amigy. To musím někdy prozkoumat. Tak celkově jsem druhej, no. To už asi nevytáhnu, když je tohle asi poslední trať, jo. 4 minuty. A půl celkem. 2 minuty na jedno kolo. No, 5000 za první, tak to už je lepší. Jo, no, to už je konec. Ale to by šlo. Když to zkusím ještě jednou, neudělám blbost. Tak to dojedu a nebudu to muset tunit. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Nebo jestli to mám vytunit. Protože já, když to teďka vytuním, pak za to dostanu pár korun,
mi to moc nepomůže, jo. A podíváme se na, na to, jak ještě jestli něco. Já nevím, jestli to mám utrácet. Asi ne. Už jsem toho utratil dost do tohohle auta. Takže já si to dám ještě jednou. Dojedu to, vyhraju to. Tím to budu mít z krku a... Se mě to nepustí, že jo? Už nejsem normál. Ne, už nejsem normální. Tady vytuněný auta, já teď závod s vytuněnýma autama. Já nemám šanci ani u těch, co nejsou vytuněný. No, takže náhon napředek, to bych mohl využít leda ještě tady někde. Ale to, to se mi nezdá, že tady to úplně nějak jako... A tak já to dojedu. Teď už jsem se s tím trošku naučil, tak snad ty dvě tratě nějak dám a bude klid. Takže tohle budu mít z krku a potom... Potom co? Potom náhon na všechny čtyři bych mohl koupit. Odjet tam ten závod, co je podobný tomuhle. Tím pádem bych měl z krku ty jednoduchý. To by asi šlo. Ale to už mi zbydou sami těžký potom. No, takže tady zase všechny krásně předjedu na začátku a nesmím zkazit hned první zatáčku. Uměte. Co děláš? Ty jsi počítač, ty máš jezdit podle pravidel. Takový hrbol na té silnici mě to trošku rozhodilo. Tak poslal někoho jinýho. Nevidíš, že do cizího se nebourá. Musím opatrně se na to soustředit. Nesmím moc brzdit, ale spíš pouštět plyn. To bylo hezký. Sice mě to zpomalilo, ten smyk, ale krásně jsem se udržel na silnici. Nevím, jestli v této hře, ale kolikrát jde ta zatáčka projet bez smyků. Au. A to se projede rychlejš než se smykem, ale taky, i když ten smyk je na asfaltu. Takže jsem druhý. Takže do téhle zatáčky před cílem tam brzdit potřebu, tam nestačí pustit plyn. Za to tady stačí pustit plyn. Aspoň minule stačil. No, taky to šlo. Možná jsem si jenom blbě nadjel. No, mě pomohl trošku. To postrčil. No, a kdybych si vytunil ten motor, přidal těch 20 koní nebo kolik. To by se mi tady jelo líp, ale zase se mi to nechce úplně vyhazovat ty prachy, když bych radši za to koupil to auto s náhonem na všechny čtyři a jel ty další závody. No, tady jsem nestihl zareagovat, že tady bude zatáčka sem, ale ona je docela prudká, takže dobře, že jsem brzdil. Tady už jsem nebrzdil, jenom trošku popouštěl plyn. A tady musím brzdit. No, bylo to úplně ideální. Ale aspoň jsem nevlít do bahna úplně na tu levou stranu, takže jsem první. No. Bylo to mnohem lepší než poprvý. Takže teďka ta dvojka. Pět tisíc kreditů, celkem 13.
Dáme další trať. To je ta po tmě. Ne. Po tmě bude až poslední. Přeskočím kvalifikaci. Odstartuju to a tady jsem dal druhý, nebo jak to tady dopadlo? Grand Valley, jo, to je pískovna. No, tady jsem dal druhý. Tady nemám vlastně výkon na toho prvního, na rovince. Tady ho možná doženu, protože je tady zatáčka, on se do zatáček bojí. Zabrzdím o něj? Ne. No. Kdybych zabrzdil o něj, tak bych tady nevlít do písku, ale naštěstí jsem vylít do písku na pravý straně. Takže to je ještě ta lepší varianta. No, jsem první. Brždění, ale dá se, že to zabírá. Přední náhon tomu pomáhá v těch zatáčkách, když jsem ve smyku. Na rozdíl od toho zadního náhonu. Co mě opřel? Používá moji taktiku. Ale nepomohlo mu to, ale za to teďka mu to pomůže na této rovince. Jestli tady náhodou nejede jiný auto než minule. Každopádně já se bojím té pískovny, protože tam zase to brzdění, to je strašný. Asi budu se brzdit předem. Úplně to tam nehnat. Už třeba teď. Tak, nechat se klidně předjet. A tady ho předjet zpátky. A je to mnohem lepší, než být poslední. Jo? Jsem první. Když to tam hnát úplně na maximum a těsně předtím brzdit. Což bych třeba ubrzdil. To jako jo. Jenže jak se mi to rozhodí na té rovině, tak kvůli tomu to nevyberu pak. Ne, že bych to neubrzdil. Tak, hlavně neudělat fatální chybu. Na to jsem expert, hlavně v posledním kole. No, teď jsem to projel úplně krásně. To se musím pochválit, a kde je on? No, má to spočítaný, takže s bohem. Teďka tam bude ta betonová tráť, sice strašně dlouhá, ale vlastně... Jediný problém je, že nevím, jestli mám dotáčet doleva nebo doprava, to zase není tak zásadní, že jo? Tak 9 plus 9 bodů. Za mnou má 12 bodů, já mám 18. Dva jsou za poslední, takže já bych měl 20, kdybych dojel poslední. On by měl 9, 10, já. Měl víc, o jeden. Nesmím dojet poslední. A předposlední, nevím, jestli se liší o jeden bod, tak to taky nesmím být. To jsme měli stejně. Takže předposlední můžu být. Podle mých výpočtů. Ale to by se tady v té trati nemělo stát. Když už budu dát pozor, na kterou stranu se má zatáčet, tak to bude dobrý snad. A tím pádem bych měl tenhle ten šampionát, to není tenhle ten závod z krku. Pak bych si mohl cvičně odjet zase nějakou část té licence. Jako odměnu za úspěch. A to je nejlepší. Že tady aspoň teda, já nevím, jestli si to nepletu s druhým dílem, jak to je. Ale já vím, že když se tady opotřebovávaly pneumatiky, takže tam byly zobrazeny ten jejich stav. Tady žádný stav ještě celou dobu od začátku, co to hraju, jsem neviděl. A já docela čekám to, že až tam budou ty dlouhý tratě, na 99 kol, nebo co to je. A nebo možná je to jenom tou licencí, až tam bude ta licence. Tam... nejnáročnější. Takže tam se začnou teprve tyhle ty věci promítat. Což je docela zajímavý, jestli to tak bude.
Nebo jestli se to sjíždí už tady, to asi těžko, že jo? A do boxu jsem taky ještě nikdy nezajel. Takže člověk tady hraje několik dní. A pak najednou se tam objeví úplně nová věc, která tam do té doby nebyla. Sjíždění kola je jízda do boxu. Ale to předbíhám. Ale podle mě se to tam objeví. No ty zase nevidím, kam to jede. Naštěstí je to mírná zatáčka. To je hrozně zamotaná trať, tohleto. Vůbec nevidím. Ty šipky jsou na tom mantinelu tak natažený hrozně, že to nejde pořádně rozeznat včas. No, chvíle klidu, menší rovinka. Nebudu se dívat na mapu. Uf. Myslel, že je to esíčko a ono to není. No, vystrkuje růžky. Těsně před cílem mě chtěl předjet, ale zapomněl, že je to první kolo. Tady nemá šanci. Až teď. Tak tady jsou asi ty diskety. Tak. Diskety jsou za náma. A ještě jednou. Teď doleva, nahoru. Městíčko. Doprava. Doleva. Tam byla nastražená ta zeď, to jsou takový pasti. To by normálně snad nemohlo být. Přece, kdyby to tam někdo mohl narvat a byl by po něm. Já jsem myslel, že to vede doprava, ono doleva. Já si pamatuju, že tohle to malý rozlišení, já teďka nevím, to jsem hrál u kámoše, ale to snad nebyl, to nebyl PlayStation 1. To byl dvojka nebo dokonce trojka, to asi dvojka. Tam jsme hráli pro dva a to byl rozdělený obraz na vodorovní. Ježišmarja, počkejte. Vodorovně rozdělený obraz. Takže... A nevím, jestli to mělo ještě nižší rozlišení. Ale i kdyby to mělo stejný, tak prostě jak to byl úzký obraz, tak to mělo nějaký takovýhle rozlišení v dálce. Tam vůbec nebylo poznat, co mě čeká. Jestli to, k čemu se blížím, jestli zatáčí doleva nebo doprava. To bylo ještě snad horší než tady. Tam vím, že jsem koukal na ten zhluk pixelů a čekal jsem, jaká zatáčka z toho vyleze. A kámoš samozřejmě ten to měl na cvičení, ten to věděl, ten na to koukat nemusel. Takže měl výhodu. Ty to bylo strašný, to se nedalo. A navíc ty Gran Turismo 3 a 4 to asi bylo, no. To bylo na PlayStation 2. Kde jste? Za mnou. Ale nemají šanci. Tady už jsou diskety. Tak mi přišly prostě horší. Tou simulací. Tady, když hraju tuhle tu jedničku, tak mi to přijde prostě perfektní. Ale když vždycky ty další díly, kromě dvojky, dvojka je podle mě asi to samý jako jednička, tak tam mi to přišlo vždycky takový nějaký jinačí a gumovější a divnější. Takže já jsem první úplně s přehledem. Nemusel jsem utrácet nic. Nový rekord jenom za celý okruh. Jako za celý dvě tratě, ne za jednu. Takže mám 23 000 kreditů. Teďka dostanu ještě bonus za dojetí šampionátu. On to je nějaký šampionát taky. Šampionát 10 000. Zlato, paráda, takže a auto, na to jsem úplně zapomněl, tak kouknu do garáže, co jsem dostal. To bude zase něco levného. No. Ani se tady nepředají, protože kdyby se samozřejmě předali, tak bych to prodal za 100 litrů a mohl bych si koupit, co chci. Což nechtějí. Zřejmě i z toho důvodu ty se nezdražujou. Se nezdražují ty auta nebo jejich prodejní cena, když je tuním. Pak by to bylo o ničem. Vytuním jedno, odjel bych, co potřebuju.
prodám ho za hodně a zase mám natunění dalšího. Takže náhon na předek 177 koní. 1220 kg, takže je to lehký, má to málo koní. To bude Toyota. Toyota Celica SS2. To je má info, specifikace. Co je tady zajímavého, čtyřválec, 2 litr, nic. Takže to nechci, můžu to prodat asi, ale ještě je otázka. Celica SS2, jestli se dá koupit, jestli tady náhodou nedostanu něco, co se nedá koupit a co si mám vytunit pro nějaký další závod. Toyota, co, Corolla, tady nemají. Cecilku. A novou. Starlet, Corolla, Corona, Celica, tady. SS2. 21 tisíc, no. A to je lehčí. 1200 kg rovných. Zadek vypadá dobře. Jsi jako je trošku dokulatá, ale předek za to je hnusnej, no. Jak vypadá Corona, když už je to takový tematický. To vypadá hezky, předek. Hranatej trošku. Zadek vypadá taky pěkně, už to vidím, i když se ještě neotočil. O, jako je chudší, ale dobrý. O, tohle je hezký. A když jsem tady, hele, Chaser, to je... Jo, to je to, co mám vytuněný, to závodní, a tady je nezávodní. Předek vypadá jak nějaký Mercedes. Zadek. No, takový normální, no. Je to těžký jako kráva, 1400 a 200 koní. No, tak to není nic extra. A hele, tady je taky Cecilka, ale nějaká GT. Ten předek, ty s těma světlama, to je divný. Ještě jak jsou jedny vepředu, jedny vzadu. Náhon na všechny čtyři ale měla. Jsem tam zahlíd. Ale tady je něco. Soarer 96 2,5 litru GT pomlčka T VVTI. To je název. Soarer. Je to nějaký došpičata vepředu i vzadu. Dva výfuky. 276 koní. A zase má ten náhon na zadek s motorem vepředu. No, tak to jsme se podívali. Já to rovnou prodám teda. Ať mám víc peněz. Takže počkat tady. Cecilku. Sednu do ní. A to můžu prodat, kde chci vlastně, že jo. Takže já si tady dám použitý auta prodat za 10. Počkat. Já vím, že jsem něco prodal za 12, ale to bylo z nějakého lepšího závodu. Co když za 12 to prodávám tam, kde to je jako domov? Jako v Toyotě, když to prodám. Ježišmarja, ono je to opravdu tak. Já když to prodám v té samé firmě, od který to je, tak za to mám o 2 litry víc. To jsem se celou dobu okrádal. Ježkovi zraky. Dobře, tak jdeme do garáže. No počkat, já teďka nevím co. Podívám se na ty závody, chtěl jsem to 4x4. Takže já si to radši uložím. A tady se ještě podívám. Takže 4x4, to bych měl ten vrch hotový. Ale já bych možná tohleto si chtěl vytunit. Protože v tomhle se jezdilo celkem dobře, až na to, že to dost klouzalo. Ale zase... Nevím, já si to nejdřív uložím. Se do toho rvat prachy. Ani nevím, jestli jich do toho narvu dost, no, protože... Tam narvu prachy a pak mi to, ten výkon stejně nebude stačit, jo. Když tam mám toho Chasera, to už je speciální, vytuněný na max. Bych potřeboval něco takového, vytuněný na max. Akorát, aby to mělo náhon na předek. Nebo na všechny čtyři. No, radši na předek. No, za co já jsem dostal tady tu speciální vytuněný auto, že by to bylo za tenhle, tady, za tohleto.
protože to je nejvíc, co jsem dokázal zatím. Tady jsem asi toho moc nedokázal, tady jsou základní a tady tohle je silver. No, tak jsem musel dostat za tamto. No, na odlehčenou si tady odjedu něco z té licence zase. Mezinárodní licence. Dám si tady Autumn Ring, to je ten malej. Oni mi tam dají ten delší, ale furt je malej. Tak uvidíme. No a pak bude rozhodování mezi tím, jestli vytunit tohle, co mám. Podle mě ne. Minuta 24. A nebo si koupit tu čtyřkolku. Já se trošku bojím, že budu muset tunit tady ty velký káry, těžký, s náhonem na zadek. Abych měl šanci proti v těchto licencích. Nejnáročnějších. To nedělám dobře. Já si tady totiž chci občas zajet tu licenci. Jenže já mezi tím jezdím úplně jiným autem, který se chová úplně jinak. Pak zapomenu, jak se jezdí s tímhle. Bych měl právě tu licenci odjet najednou. Oni mi tady, jak tak na to koukám, dávají furt to samý auto. Takže by to šlo. Už jsem si myslel, že mě diskvalifikujou do prčic. Ach jo. Kdybych aspoň věděl teďka, teď by mi to ještě mohlo napsat, jako kdybys to dojel. A oni nevědějí, jak bych to dojel. No. Jestli bych jako ještě to dal, nebo ne, aby mě to víc mrzelo. Tak to zkusím ještě jednou. Když už to umím. No, ale mohli by tam dát nějaký odhad, jako že třeba už to nejde. Není to ve schopnostech ničeho. Tak bych věděl, že to nevadí, že mě diskvalifikovali. Ale kdyby mi napsali třeba, jako kdyby si jel ještě dobře, tak by to ještě šlo. Jako nějaký odhad by tam mohl být. No, řekl bych, že teď jsem jel docela dobře. S náhonem na zadek tady driftovat, to není moc dobrý nápad. V zatáčce přidávat plyn. Jezdit smykem do zatáčky s plynem. To se může vymstít. Nejhorší je, že když se dostanu do té hlíny, mě to diskvalifikuje, proto jsem se bál tady přejet ten trojúhelníček. Zkrátit si to do prčic. Ne, no, to bylo jenom dvěma kolama, to je v pohodě. Ale zpomalil jsem se, no, takže to asi nedojedu. Hmm. 1.26. Kolik po mně chtějí? 1.24, no, 2 sekundy, to je moc. No, to jsem tam udělal ty chyby, no. Prostě už se chyby neodpouští. Přitom ten začátek jsem projel tak hezky, to už se mi nepovede. Tak, musím včas a akorát zabrzdit. Hodit to do smyku. No, tak to bylo úplně těsně, ale blbě. Tak teď jsem to asi najel úplně blbě, no tak to je konec. Ještě jednou. Nechci tu licenci teďka úplně dojíždět, takže ještě jednou to zkusím. Ideálně, kdybych to dojel, i kdybych to failnul, pak půjdu dál.
přišlo mi to moc pomalu projetý. Tohle bylo moc rychlý. No, tak jdeme pryč. Tohle bude na díl. Takže tady jsem žádný pokrok neudělal. Dobře. No nic. To bude těžší. Takže, já chci teďka. Ještě bych mohl zkusit. Nemůžu zkusit. Tady ty speciální eventy, tady ty dole. Jezdit s něčím, co nemám vytuněný na max, to nemá smysl. Takže já si koupím tu čtyřkolku. To bude jasně Subaru určitě. Jak to vypadá tady? Impreza. To je nejvíc. Takže si koupíme použitou. Tady. Za 18 000, ale tady je něco ještě speciálního. Počkat, jak tohle to vypadá? Impreza. 256 koní, 1280 kg. To je nějaký kombík. Kg, 236 koní. 1620, 236, to je moc těžký. Vidivný okna, co to je? To je zvláštní auto. Impreza Wagon, no. Kombíkem tam budu jezdit. To je nějaký nesmysl. Wagon VRX. Touring Wagon. Samý vagóny, to není vlaková loď, ale... Čekat, já se podívám na ty nový. Impreza. No to není vagón. Tady mají normální. Si budu se koupit novou. A nebudu jezdit vagónem přece. Jenže už mi zase nezbyde na tuning, když zaplatím 30 litrů. 96 Impreza. Vagón. Verze 3, zase název přes 3 stránky. Tohle bude lepší, to je dál. 1250. Váha. Že bych koupil teda vagón. 1280 váha. Tohle vypadá nějak staře, ale 94, ten předek. A to koupím, ať je sranda, ale nevím teda. Za 18 000. Vagón VRX 94. Tady je to samý. Je to to samý, že jo? Akorát, že levnější. 256, 1280. 256, 1280. Jo, to jsou úplně stejný. Akorát tohle stojí 16, tam to 18. Tak já zkusím vagón, no. Budu jezdit vagónem. Podíváme se ještě tady na to. Má to 2 litr. Boxer. Hele, má to turbo. No, 256 koní. Dobře, kupuju. Trošku to potuním. Takže začnu pneumatikama. To je základ. To musí být. To sežere 15 000 a navíc už mi nezbyde. 14 000 mi zbylo, sakra. Sakra, sakra. Co to turbo? Turbo D. A když si koupím to za 72 000 jenom, ke kterému musím ještě dojít, tak budu mít 452 koní. Ale taky není moc. To mě bude stát, to k tomu se snad ani nedostanu. Hlavně, když si člověk koupí turbo, tak ono potom to jde blbě do otáče, když se někde zastavím, tak nesmím stavět, no. No, takže tohle zrovna nejde, no, tohle přidávalo hodně. Tohle nešlo ještě nikdy. Bouncing, kde? To by přidá pět koní. Za 16 000, jo. A umožní vysoký rychlosti motoru, jo. Tření motoru je sníženo. A
nějaká váha pístů. Limitace nebo omezovač otáček je co? Je taky resetnutý. Jako co, jak resetnutý? Jako předělaný asi na jiné otáčky. Aha, jsou zajímavé věci. Já to chci všechno. Ten vagón si vytuním. Jenže já teďka nemám nic. Já potřebuji něco, co dá úplně nejvíc za co nejmín. Koní. Tady počítač klasicky. 6 koní. Za 2000. Tak 256 koní. Hejfuk. Ten by měl dávat taky. 86 koní. Má to nějaký nevýhody? Vzduch nebo vejfukový plyny tam líp lítaj. Pro závodní auta, na vysokorychlostní motory, vysokovotáčkový spíš. A točivý moment je snížen. Aha. Na nízkootáčkových motorech. Aha. Tak proto, když si koupím tohleto, tak mám sice víc koní, ale ty nízké otáčky jsou mi taky na prd. A já si nemůžu koupit ještě tamto rychlou otáčku, ale nevadí. 286 koní. Nevadí, protože já na to časem ušetřím. Ještě bych se tady asi odlehčil, tohle nechci, závodní modifikaci. 85 tisíc, nic mi to nedá, jenom vzhled. Teď mi to řekne, že potřebuju tu druhou, jasně, tu první teda, takže se odlehčím a pak už se neodlehčím. No a brzdy asi kašlu a já to teďka vyzkouším, ať vím, na čem jsem, jestli vůbec to nějak pojede. Tak, takže zase 3 závody po 2 kolech a uvidíme, jak to pojede. Takže tohle by mělo být takovým něco mezi předním a zadním náhonem. To nebude házet tolik hodiny a nebude to tolik vytahovat ze zatáčky. A zase nebudu vůbec umět na začátku. První zatáčka a tam ani nebudu první, protože to nemám pořádně vytunění. A naru to někam do zdi nebo do pole. Takže do pole. A ještě taky nevím, jestli tenhle ten kombík vůbec má šanci být nějaký jako dobrý. Když tam nic pořádného neměli. A nový jsem kupovat nechtěl. Chtěl ušetřit. No tak jsem poslední, no a nic jsem neudělal špatně. To není dobrý. Sakra. Vagóne, jeď, sakra. Trošku. Jsem pátý. Ale to... mě ještě předjede. Asi si budu muset střihnout zase závod s kamarem. Nebo korvetou. Bych něco vydělal a mohl tohle trošku potunit. Hele, jsem čtvrtej. No, jsem třetí. Ale úplně bych neřekl, že to bude standardní výkon. Ježišmarja. Potřeba tlumiče. Jsem čtvrtý, pátý. Těsně před cílem. To mu před bahnem, tak. Jsem třetí. Čtvrtý. Tak to je to nesedí, teď mám nejlepší kola.
to možný? To jsem to měl narvat radši do motoru. To nesedělo stejně, aspoň by to jelo. Teď jsem to hezky střihnul, ale jsem třetí, no. No jo, no, nemám to nabušený. To turbo, no, by to tam chtělo, ale to tam sežere takových prachů. To by snad to bylo opravdu lepší vytunit si... Mám převrátil, kdyby to šlo. Vytunit si něco na ten závod, kde vydělám 100 000. A pak to tady do toho můžu rvát. Do toho to přece nemůžu rvát teďka, když nic nemám. Když tady vydělávám bakately. Předjete mě ze všech strán. Tady do té zatáčky jsem minule musel brzdit v minulém závodě. Tady se to dá projet úplně na plný plyn, protože to nejede. No, čtvrtý. To není dobrý. Co já budu dělat? To nemá cenu dojíždět tohleto, protože já nemám šanci. Co oni tam měli za auta? Já jsem se zase nepodíval do prčic. 1000 korun jsem viděl, no. A když to teď přeruším, tak mě asi nenechají, že jo? 6000 celkem mám. Se podívám ještě, co tam bude závodit za auta, abych věděl. No, asi možná nebyl nejlepší nápad kupovat vagón. Kdybych s tím potřeboval odvíst materiál na svatbu, na stavbu, tak asi dobrý, jo, ale nechci nic ladit. Chci se podívat. GTO 95 MR. No počkat. Jak to, že on tam může s MR? No to, to on váží o 500 kg víc. A hele, on tam má taky vagón na druhém místě. Akorát, že má víc koní, o trošku, no. O 30, ale to moc není, taky. Já jsem lehčí ještě ke všemu, než on. Pulsar GTI. No moment, tak když si tam jezdí s MRkem, tak to chci taky. Teď se podívám, jestli mi přičetli ten litr. Nebo když dám exit, jestli mi ho nedají. To by mi měli dát, to prostě odjedu a pak třeba chytnu rýmu a už nemůžu odjet ty další. Tak bych měl mít to, co jsem měl. No, nechali mi to, má jediný štěstí. Tak já si přesednu. To mi chcete říct, že jsem si to kupoval zbytečně zase. Já si všechno kupuju zbytečně. Co to bylo to MR, co jsem si tady pracně koupil? To bylo tohle? To NOS X. Jo. No to nemám taky moc ještě. Já to nemám vůbec vytuněný. Ježíš, to nemám vůbec vytuněný přece. No tak kdybych tohle věděl, počkej, já to zkusím si ověřit teda. Jestli mě tam pustí do toho závodu. Kdybych věděl, že tam berou MR. No ne? Podvod. No tak počkat, jsem si to koupil za šmejda. Jsem si koupil... Na co to má? Ono to má MR. To znamená motor vprostřed, ale... Jestli na všechny čtyři nebo na zadek... Náhon to se asi zjišťuje někde ještě jinde. Když se tady podíváme. Tady to asi nezjistím. Počkat. To je nějaká šipka. Aha, to je co mám nainstalovaný. Nic. Info, to jsem čet. Tak já tady typ MR. Tady nezjistím, jestli to na všechny čtyři. Tak to nevím, teda jak to mám zjistit. Každopádně on tam podváděl, on tam měl nějaký auto, no. A co já teďka s těma 6000? Já si tady zkusím něco ještě přikoupit. Já bych potřeboval to turbo. Který nemůžu. Protože mám blbý auto. Já chci vagón.
pak chci turbo, který stojí 80 tisíc. No, první stojí 5 tisíc, na to bych měl, tak já si koupím první. A počká, to oni tam ještě říkali, že to zvýšení těch otáček u motorů, to bylo tohle. Zvyšuje maximální sílu bez změny točivého momentu na pomalých otáčkách. A když jsem měl tohle. Maximální komprese. To nebylo ono, teď to ani nemůžu. Tak tohle. Ne. Kde to sakra bylo tohle? Taky nebylo, tak to bylo balancování. To bylo balancování, jo? Za 16 tisíc. No. Dobře. Já si koupím to turbo. Za 5 litrů. To mi přidá hodně koní. To už by mohlo něco dělat. 330 koní. Skoro 50 koní mi to přidalo. Tak potom potřebuji 14 tisíc, abych dalších 35 koní. A ještě tady chladič, 2000 škoda, na to nemám, já bych chtěl stejně závodní. 20 koní by přidal, za 3500. Tak, a teďka jdu na ten samý závod. Teď už to bude lepší. 30 koní bude znát, určitě jo. Tak se předveďte teďka, protože víme, jak to dopadlo blbě. No, teď už s nima budu aspoň trošku držet krok, si myslím. Jestli si tam taky něco nenainstalovali náhodou. Ale to snad takhle podvádět nebude, protože takhle fungují mobilní hry často. Člověk si tam koupí nový motor. Všichni ostatní si ho koupí taky, takže vlastně je to jako kdyby si nic nekoupil. Všechno se zlepší. Tak si koupí nový auto a všichni mají nový auta. No a pak nebrzdí do zatáčky a všichni nebrzdí. Jak to, že to nefunguje? Všichni brzdí. Tak jsem zase poslední. Jsem se zamyslel před zatáčkou, to je hrozný. Ale aspoň předjedu posledního. Dobře, už jsem pátý. No, už jsem čtvrtý, ani jsem si toho nevšiml. Ale na toho třetího na rovince nemám. Oni brzdějí, takže brzdím taky. Tak, jsem druhý. A jsem první. No, vidíte, že to jde. Ještě to takhle udržet. No, tady do té zatáčky to moc nejde. Ale aspoň jsem to pěkně opřel. Tady na plnej plyn to nevytočím, ale skoro jo. Takže příště si musím dát bacha. Teďka jsem zvědavý, jestli to vytočím na plnej plyn tady v té cílové zatáčce, která nevím, to je ona. Jsem to nějaký rozhozený, že jsem se na to ani nemohl připravit. No, jsem první, takže ještě jednou to takhle zvládnout. Tohle je nebezpečný, kdybych tam trefil tu zeď, tak se tam úplně zastavím a dojedu poslední. Potřebuji se brzdit. Se to hodně hází do smyku, když zabrzdím a zatočím. No, takže klasicky, pokud neudělám zásadní chybu, tak by to mělo být v klidu. To vypadá za mnou, držej se za mnou. Bohužel jo. Těsně. No, těsně. No, přibližuje se. Co si to dovoluje? Sakra, jsem se rozhodil. No, už nejsem první. Už jsem první, už nejsem první.
Jsem první? Už to doufám, tak zůstane. Kde je? Dobrý. Či trošku uberu. Dobrý. Jsem první. Už to nedá. No. A teď už to aspoň šlo. Předtím se to moc nedalo. Takže turbo na jedničce zabralo. 9 bodů. GTO 95 MR. GTO. Jak mám vědět, co to je za značku GTO? Mi to nechtějí prozradit. To je cenzura. Chtějí, abych to nemohl okopírovat a vyhrát. Já vyhraju i tady s tím. S kombíkem. Jsem si nevšiml, co to je za trať. Grand Valley, jo, to je ta začátečnická první. To je ta SK celkem, která má taky svoje neduhy nebo záludnosti. Ještě ke všemu, když se jede v protisměru. Ne, to není ona, já jsem si splet Speedway, jsem myslel. Tohle je pískovna, tu nemám rád. Hlavně tu zatáčku. Oni neuhli, to jsem... Počkat, já to oni opřu nějak. Doufejme. To oni asi neopřu, když jsou úplně na jiné straně. No, konečně uhnul, že ho to napadlo. No, sakra. Jede jim to nějak líp. Asi mají i druhý turbo. Jsem to vybral, jsem to vyrovnal, jsem to, ale oni dva vypadli do pískovny, to jsou lamy. No a jsem třetí, druhý. No, to, že mám nejlepší pneumatiky. Nechtěl bych vidět, jak by to vypadalo bez nich teda. To si vůbec nedokážu představit. Ten první bude dělat problémy. Prostě na plný plyn celou zatáčku jsem projel. Ke konci už jsem začínal mít strach. To jsem předjel v té delší části zatáčky. To dělají jenom experti. Tak. A jsem první. Nějakým zázrakem. Si myslím, že tady na té rovince mě dá. Ale mohl by si to šetřit, než projedu cílem. To bych ho když tak zablokoval, kdyby tohle už byl cíl. Nestihl bych to. No, normálně by mě ještě předjel. Já už začnu brzdit, radši tady předem. Radši se nechám předjet. Ale on vyjel. Proč jsem ty tam všichni to tam zkazili? Kromě toho posledního. A já taky, samozřejmě. A jsem pátý, no, mohl jsem být první. Jenže já už jsem nedokázal zabrzdit ani z té dálky. Jsem brzdil mnohem dřív a stejně mě to rozhodilo. Proč tohle už nevyrovnám jako minulé? Ku podivu, jo. Jsem pátý, to už nemůžu v životě dohnat. Tady jezdím po poli. Jsem třetí. Jenže ten první je moc dobrý. Tady na toho druhého bych si ještě věřil. Chvíli jsem byl před ním. Že bych ho zase předjel mým stylem. Už se mi nepovede. Nebo povede. Předjel jsem ho mým stylem. Nech mě prosím tě.
Ne, ty parchante, jeden jdi do toho bahna. Tak a teď ho musím blokovat. Tak kde seš? Ani to na mě neskouší. Já jdu do cíle jako první. Ona to ani nemá. On to ani neskouší. Lama. Teď už je pozdě. No, dobrý. Tak to vyšlo. Ale to se mi líbilo, jak, jak oni tam vylítli taky, když se jim nedaří. Akorát kdybych tam nevylít já, tak by to bylo lepší. Ale bylo vidět, že oni to jako nekopírujou po mně. Jakože by si počítač řekl, a on vylít, tak já taky jako udělám chybu. Ale oni byli přede mnou, udělali tu chybu první. No. Když já už jsem to pod kontrolou moc neměl. Takže další, poslední. A tohle bych už měl nějak zvládnout. Special Stage R5-2. Co to sakra je? Nebude to ovál, doufám. Na ten nemám výkon. To ne, to nebude. To bude něco betonovýho a dlouhýho, ale ne tak klikatýho jako ta minulá. Special Stage je tohleto, s těma disketama na zemi. Já myslím, že to je ten Clubman. Co to tam bliklo? Tam zasvítila nějaká žlutá záře. Je to zase nějaká trať, kterou jsem nikdy nejel. Ale jsem druhý. Dokonce jsem si dovolil se podívat i na minimapu. No, to je samozřejmě pospátku to vypadá. Byl jsem chvíli první. Tenhle ten, co to je ten modrej? Není to ten mr? Ten podvodník. Ty čítere. Sem vůbec nepatříš do tohle závodu. První a neskoušej mě předjíždět. Jako minule, jak jsme se domluvili a ty jsi to neskoušel. Taky neznám tuhle tu tráť. Nějaký telefony ve v tunelu. Tak, jsem v disketách. První, ještě jedno kolo. Teď to tam zase bliklo. Tak se mi to nezdálo, opravdu něco žlutýho tam blikne. Nějaký záblesk. Mě vyfotí asi, když projíždím, že jsem porušil maximální rychlost. Tohle nebyl dobrý průjezd, takže už jsem potrestaný, už jsem druhý. Se mu to taky nějak nepodařilo. Trošku zbrzděn. On taky jezdí ode zdi ke zdi. Co to je? Ty počítačové vůbec nejsou poctiví. Ty si mají hrát na realitu. Já mám využívat toho, že to není realita a vyhrávat. Vůbec nedodržují takový základní pravidla. Tak jsme zase u telefonu. Jsme u disket a nepředjíždět. No, snažil se, ale nestih. Ani jsem ho nemusel blokovat, neměl na to výkon. Takže, kdo je to zlato, navolte auto, prodám ho za 12. Samozřejmě, že je to ten cheater. GTO 95 MR? Úplně v cizím závodě, kde nemá co dělat. Určitě si tam ručně přidělal nějaký náhon na předek ještě, aby to vyhovovalo. Tak, 5000, navalte to sem. Pokračovat, 10 000, navalte to celý šampionát. Takže mám 26.
zlato. Mohl bych si teďka to auto, mohl bych si vytunit ještě víc. A hlavně si to uložím. Jenže zase, tohle to podle mě... já nevím, já si to asi pletu s tou dvojkou. A nevím, jestli tady vůbec to jde vytunit na těch 1000 koní. Abych to tady neskoušel zbytečně. Ale tam ty mega vytunění auta. Nevím, jak porazím teda. Asi si budu muset koupit nějaký to, který si koupit nechci. S tím zadním náhonem. A tam to bude vytunit úplně na max. A nebo tuhle imprezu, no, ale to asi pochybuju. Takže, uloženo. Teď se podívám, co tady zbývá. Takže tady ty nahoře mám všechny odjetý. Teďka tady ty dole bych mohl ještě. Ty jsou ale těžší, na to nemám výkony. Potom bych mohl tady tu Mega Speed, tam nemám šanci. Normální auto nemám žádný. Podívám se, co mi dali vlastně. Alky On SVXS4. Vypadá hezky, to bude nějaký Nissan, ne? Jo, to je, na to jsem koukal s těma oknama. Já se, ani tady se nedozvím, co to je za auto. Aspirace tady dole. Aspiration normal. Ale někdy je tam turbo. A když je tam turbo, tak tam jde dávat turbo asi. No, tak to si třeba nechám, ale počkat. Já se podívám na ty auta, na který se nedívám. TVR, tam jsou ty tři, že jo? Griffith, 4 litr. 335 koní, no tohle to. Jo, to je to, co je v té licenci. Sakra. Aspirace normál, 8 válec. Točivý moment 50. Cerbera. 350. 1100 kilo. Proč to nemůže mít turbo? 44. Točivý moment. Co ty Dodgeové? Koní. Taky nemá aspiraci na turbo. 10 válec. Si to stejně pak budu muset koupit, abych to zkusil, jestli náhodou tím nevyhraju, nebo já nevím. Nebo opravdu netuším. A Aston Martin. Volant. Si koupím volant za 160 tisíc. Těžký jako kráva. 300 koní. Aspirace mechanikal. Tak to vůbec netuším. Tak to asi nebude mít nic společného s tím, jestli do toho jde dát turbo. Já si budu muset nakonec koupit všechny auta. No, tohle si rozhodně nekoupím. Na to nemám. A jen tak mít nebudu. No, co teď, sakra? Tak já budu muset ještě tady dojet tady ty lamácký. A nejdivnější je tady to s těma normálníma autama, co to tam sakra. Já to vůbec nevím, jak mám dojet. Normální auto, no tak to si musím koupit. Teda toho Dodge třeba, to je taky normální auto, akorát, že má 200, o 200 koní víc. To by mě tam pustili, jo. A oni si tam dají taky Dodge potom k tomu, ke mně. Já nemám furt žádný prachy, ani nemám nic pořádně vytuněný. Já budu muset odjet zase tady ten závod. Jaký jsou tady odměny? 10 tisíc za první místo a 25 celkem. 7 tisíc. Asi odjedu tohle. To je rychlejší. Dává to taky dost. Pak bych si koupil toho Dodge. Zkusil normální závod. Tam bych konečně mohl vydělat pořádný prachy. Jenže s tím Dodgem to nebude sranda, to bude házet hodiny. Aston Martin to nemá smysl, to je drahý. Chrysler. Čekat. Ten Chevrolet, co jsem si tady koupil předtím, to byla
Corvette. Má 330 koní. Nevytuněná. A Dodge má 440. A 80 tisíc, to nemám takový prachy. A proč je tenhle ten o tolik levnější? Původně, má motor původně určený do nákladňáků. Zajímavý, desetiválec. Šesti rychlostní. Náhon na zadek. No, čekám, to jsem asi čet. A tenhle ten levnější. Inženýři z Lamborghini pomohli spojili svoje síly, aby vytvořili tenhle ten motor. A to už to je taky podobný Cats. Mě by zajímalo spíš, čím se to liší od toho druhého. 62,6 kg. Ne, tohle nechci. Se to nedá koupit, tak mě to nezajímá. 62,6. 62,6, to vypadá úplně stejně. Akorát, že tohle to je dražší. No nevadí, já na to stejně v životě nemám. A když si půjdu do garáže, tam si vemu Chasera, to je podle mě nejvýkonnější, co já tady mám. 655 koní, no, to v životě nic takhle nevytuním. Pak si půjdu sem. Tady si dám třeba tohle. Tam hodím hodiny a skončí závod zase. No, takže nevím, no, tohle to bych ještě potřeboval dojet. Za to bych dostal nějaký hezký auta, asi ne. No ale kdybych prodal polovinu aut, co mám v garáži, zbytečně. Bych taky něco viděl, možná toho Dodge bych měl. Asi zkusím. A ona to nebude sranda ty normální závody vyhrát. To mi řekni, jak tamhle ten zeleňák může takhle vystřelit dopředu. Já jsem tady vytuněný. A teďka mám zase úplně jiný náhon, už zase to se nedá takhle. Takhle střídat, to je peklo. Zkusím toho Dodge asi, jak opravdu nevím, anebo no, Astona nemám, nebo TVR. Zkusit to TVR, když se s ním dělá ta Ačková licence. Co mi taky moc nechce. To není tak nabušený jako ten Dodge. Ale to zase neznamená, nevím, no. No, tenhle ten zelený vystřelil jako blázen a teďka je tady poslední a já ho předjedu. Co to je za taktiku? Bahno, zase ta hlína. Jak jsem v hlíně, přidám plyn a ještě k tomu zatáčím, to je smrtelná kombinace. Jsem ho předlít, ten vůbec netušil. Takže jsem pátý. Čtvrtý. Moje oblíbená zkratka. Tři kola, to bych ještě něco mohl vymyslet, když teďka už nebudu dělat žádný blbosti.
a za celou dobu jsem jednou zkusil ručku, vymstilo se mi to a od té doby to neskouším. Což asi nebude úplná chyba, protože zkoušet ručku v silničních závodech to asi nebude úplně nejlepší nápad. Hele, mám lepší výkon než tady ten páprdá. Se bahínko, který mám tak rád. Jsem třetí. Teď jsem čekal, že budu... Co tady blbneš? Mě úplně rozhodil, blbec. No, a jsem čtvrtý kvůli němu, pátý. Kvůli tomu, že on se tam vyseká. A já jsem toho chtěl využít, tak se mi to vymstilo. Normálně oni... Oni za to můžou, že mi to nejde. Teď jsem zase vylít do bahna kvůli ním. No, jsem čtvrtý, no. Co mi to nelíbilo, tak jsem pátý. A rovnou i šestý. Ale to se nedá tohle, když oni mi, když už nevědějí jako co by, tak se přede mnou vyseká. Abych já se vysekal o něj. Nebo jsem mu musel vyhýbat a skončil v poli. Zkusím si pořídit toho Dodge. Já to nemám. Garáž. Tady to. Alkyon. Náhon na všechny čtyři. Ještě než to prodám, Alkyon, co to bude? To bude Subaru, že jo? Spíš bych řekl, že ne. Mosio? Co to Turbo na to řekne? Turbo tam jde, ale ne na čtyrku. 400 koní. Tohle nejde nikde. Protože to nikde nejde. To je nějaký omezený ten naprat. No i když 80 koní to přidalo. Balancing kde? Ne. Prodat. Já to chci prodat. Já nevím, jestli oni mi vždycky dají auto z té značky, se který vyhrajou ten šampionát. To mě teďka napadlo. Takže mám 38 tisíc, to je málo. Co bych tady ještě nepotřeboval, tady nějaký Civic. Honda, prodáme. Je to Honda, doufám. Je. Za 12 tisíc, tak. Mám 50 tisíc. Třebuji ještě dvě auta prodat, to asi nezvládnu. Takže tady máme AE86, moje... Ale s tou stejně už jezdit nebudu do prčic. Jo, ta už pořádně vytunit nejde. Já to asi prodám, než jí tady, to má jenom 897 kg, tak jsem to odlehčil, ale 217 koní. Tak, jako, je mi to líto, ale musím to prodat. Se ještě podívám, co bych tam mohl, jako, tady máme koupený vejfuk, brzdy, ty výkon nepřidávaj tady. Ještě tohle bych mohl. No, to mi dá 222 koní celkem. Tohle taky jo, 222. No, já už jsem za to nechtěl utrácet. No, tohle nejde. Taky nejde. A turbo. Turbo mám koupený.
Čtyřkový nejde, trojkový nejde, dvojkový nejde, jenom jedničkový. No, tak já to prodám, no. Moje oblíbený auto, ale bohužel musí jít, protože potřebuju prachy. Cože? 4700 za něj dostanu. No tak to ne teda, to si ho nechám. Kdyby tam mělo schnít. No tak to na to nemám teda, kdybych prodal něco. Corvetu nemůžu prodat. Camaro. To prodám. To je Chevrolet. Za 12. Tam mám 62 tisíc. Potřebuji 68. To ani kdybych prodal tu Toyotu, tak by mi to na to nevystačilo, ale já už tady asi nic nemám. Co je tohleto? Silenty nějaký? Sil 80. Ani nevím, co je. Doufám, že to nebude něco vzácného. Abych pak nelitoval. Co by to mohlo být? To by mohla být Honda. Není. Chevrolet to nebude. Toyota. Taky ne. Nissan. To nebude, Nissanem jsem nejezdil. Bude. No tak jo, prodám to radši, než si to rozmyslím. Tak. A mám už na to, doufám, takže si jdu koupit. Ještě si to můžu rozmyslet a koupit si tady TVR. Nemůžu, protože to je drahý. Na to nemám, tak to je dobře, na to nemám. To by byla určitě ta lepší volba, protože se s tím jezdí ta licence. Já si tady koupím Dodge. Úplně naprot. Neměl bych si na to radši ušetřit. Když se s tím jezdí ta licence, není to jako návod. Já nevím, co mám dělat. Kolik, počkat, já chci ty normální závody dojet. Takže kdybych si vzal tady, to je... Něco, to má míň koní, že jo? Má míň, váží to tunu. 300 koní, tuna. 350, tuna 100. Ale 450. Tuna 400. O 350 kilo to má víc. Ale těch 100 koní je lepší než 150 kilo, ne? A 100 lemů. 68 tisíc. Jdu na to. Tak, vyhodil jsem 68 tisíc. Teď půjdu do toho závodu, tam zjistím, že nemám vůbec žádnou šanci. Normál. Má to motor z nákladňáku, no, tak... Třeba to bude nejrychlejší auto. Je to ikonický auto, tak musí mít... nějaký schopnosti. Náhon na zadek. Motor vepředu. Hrozně těžký, silný. Hodím hodiny, to ani nedojedu. I kdybych byl na prvním. A co to tam je za mouchu vedle? Co to je? Je normální auta. Měl být ovál, ne? Když ti vědět, co je nejrychlejší, a ne takovýhle klikatice. Ale jsem třetí.
Vjíždím úplně blbě do zatáčky. Předpokládám, že tohle, jak se dotkne hlíny, tak to je konečná. Jsem druhej. Co to děje? Pět kol. Abych to mohl zkazit ještě. Bych měl dostatek času na to zkazit moje snažení. Ale tenhle, ten to tam sviští. Co to má? Nemá, doufám, to samý, co já, když už jsem konečně přišel na to, co si koupit. Tak si vzali určitě úplně to samý, okopčili mě. Ale já jsem první, už ne. Ale chvíli jsem byl první. Takže to půjde. Jsem první. Zablokovat? Je, tam ne, tam je box zavřený. A jsem první. Já budu bohatý. 100 litrů vidím. Už mám dolary místo očí. Sakra, jsem druhej. Oni. A nevypadá jako doč. Hezky jsem to tam švihnul. Jsem ani nechtěl. To byla skoro chyba. A to švihnutí ho tak zmátlo, že už neví, čí je. Sakra, teď jsem zmát sám sebe. A zase se to nepřetáčí docela, když se jede opatrně s tím plynem. Proč si tady nadjíždím tak úplně kravsky? Protože to tady můžu pak švihnout a oni nevědějí, co s tím. To je takový speciální trik, že počítač vůbec nechápe, jak takhle někdo může jet. A díky tomu vyhraju. No proč už není poslední kolo do prčic? Ještě jedno, abych to zkazil. Já se radši ani nebudu dívat za sebe. Zase si blbě nadjedu, ale dělám z toho už strategii. Vyhrát tím, že si člověk blbě nadjede. Tak teď se musím podívat za sebe. To nebylo dobrý, změnit si pohled omylem. A já dělám všechno pro to, abych to mohl ještě zkazit. Už to nejde. Teď už to neskazím ani já. No dobře. Jsem první, budu bohatý. Jo, jenže teďka tohle byla aspoň zatáčecí trať a na tom někdy ty počítačové ztrácejí, ale teďka, když bude nějaká rovná pískovna, tak já to neubrzdím. No, to je dobrý. Jsem nečekal, že se dostanu tak daleko do druhé tratě. No, pískovna mě sejme. Co tam? Vůbec. To nejde. 50 tisíc, ale to jo, za tohle, no tak to je nejlepší výdělek. To i kdybych měl jezdit jenom tuhle první trať, to tak už jsem milionář. Takový prachy. O, teď nevím, co s tím budu dělat, všechno vytuním na max. Grand Valley. Proč mi tam nedají ten speedway, tu první trať? To je taková normální, oni mi tam dávají samý pískovny. A tohle není pískovna, tohle je možná ještě horší. Nebo je? Tak, zase jsem se nepodíval, co to je. Tady on okopíroval i moji barvu. To je obrácená pískovna. Hehe, poslal do hlíny, když to chtěl. Tak, projedeme se tunelem. Já tady vůbec nevím, co mě čeká, když mi to takhle otočej. Já jsem si měl vzít opravdu traktor. Tady jezdím. Chybí mi pluh jenom. Ne. Dobrý. Jak to, že jsem ještě první? Proč s tímhle se kouká dozadu? Pískovna.
brzdí pomalinku. Tak. Tím zázrakem to projeď, dobrý. Docela to sedí. Jsem čekal, že to bude úplně neovladatelný. Pět kol, no tak to. Ale za ty prachy to stojí. Za těch pět kol se aspoň naučím, kam ty zatáčky mířejí. Jo, to tady je hlína. A to vypadá, že o tu zeď se můžu opřít, ale ne. Tak zase máme tunel a zatím bude něco, co se mi nelíbilo. No. Ale on není první ten fialový nebo růžový nebo jaký. Tenhle ten je z toho taky stejně zblblej jako já, když jsem byl první. Sakra jsem mu pomohl. Ale nevadí, aspoň u něj zabrzdím tady u pískovny, jestli to někdy zastavím. Jsem se rozkejval už tam na začátku, to už nešlo. Hlavně nehodit hodiny, to z toho se už nedá potom dostat, jak se to chytne. Jak se to přepne do módu, smyk hodiny, tak už konečná. Jenom pustit plyn a doufat. Když jsem brzdil včas, tak proč mě to vyhodilo? A líbí se mi, jak oni dělají chyby. To mi dává naději. Ta hodinová zatáčka a jsem první, zase už jsem zase zpátky na svým. Já vůbec nevím, kde jsou tady ty zatáčky, kam to vede furt. Jenom tady vím, že je tady pískovna. Tak teď jsem vůbec nezatáčel. Dlouho, takže se všechno stihlo urovnat a srovnat do té roviny. Takže když jsem šláp na brzdu, tak se to nikam nerozhodilo. Třetí, čtvrtý kolo. Teďka se nezatáčím, brzdím. Tak, teďka to snad konečně vyjde. Jo, teď jsem to projel dobře. Teďka ještě tohle projet dobře. Zázrak se stal, povedlo se. Tohle nic, to nevadí. Tady zatím to bude horší. Za tím tunelem. Ta nejhorší zatáčka. Ale vjel jsem tam takhle krásně bokem. Kontrolovaným smykem. Takže toho jsem se nebál. Nebych měl asi přibrzdit. Dobře, tady bude pískovna, takže tady to musím narovnat nějak. No to zatím nevypadá dobře. A brzdit. Jo, šlo to. To ale těsně. Už jsem měl skoro vzorek v písku. Tady teď zase rozhulím. Daleko za mnou, takže to můžu zase hodit hodiny, nechat se předjet. Proč se nezatáčet? Ne, ne, ne. Brzdit. Dobrý, tady taky přibrzdím. Ne do té hlíny. Radši zpomalit, nebo je to horší. Tak, tady zase hodně zabrzdit. Úplně nejvíc, co jsem kdy zabrzdil. Abych nehodil ani ten kontrolovaný smyk. Jo, teď to bylo dobrý. To bylo bezpečný. Tohle moc bezpečný nebylo, no, tady jsem trošku ztratil, ale nevadí. Tak, rovně do pískovny. Naposled. To nejde, to nejde. Radši brzdí. Už to zatáčí dole, doprava. Jsem cítil, jak to tam šlo. Tak jsem to musel začít kompenzovat, ale je dobrý. Takže asi to vyšlo. Vypadá to, že jo? Jo, jsem první. A je to tam.
dalších 50 litrů, jsem milionář. Já už ani nevím, co budu kupovat, co to, já si za to koupím umytí auta v myčce. Stálo kolik? 50? Možná víc. Teď už je to v pohodě. Tak, nový rekord, jasně, dejte sem. O, krásná částka. No, už mám zase přes 100 litrů, to jsem měl jenom jednou. A teď už to bude v pohodička. Tak když jsem přežil pískovnu pospátku, tak už mě nemůžou ničím vyděsit. Co by tam mohli tak asi dát? To s nějakou tu lesní. Já jsem se nekouk. Jo, tuhle. No, teď říkám, že je to Clubman. Biskety na zemi. Ale někdy je to Clubman. Někdy to není Clubman, jmenuje se to jinak, ale je to taky část této trati. No, sakra, jsem měl zatáčet dřív, abych ho objel. Ježišmarja, co to zase je? Zase nějaký pospátku, úplně jinak něco. Ale tohle... Teď jsem chtěl něco říct a přesně vím, co by se stalo. Chtěl jsem říct, že tohle mi nepřijde úplně nejtěžší závod. Když už mám tohle auto, který ani nebylo tak strašně drahý zase. Ale vím, nebylo taky, ale jakože by to bylo nějaký strašný, taky ne. Takže trošku mi to přijde divný. Protože já tady vidím nehorázný prachy. Nebudu mít vlastně nouzi o peníze, asi si myslím. Takže peníze jdu. Jako musel bych to opakovat do prčic. Tam nemůžu dát nějakou jasnější ceduli. Třetí. No ale když já teda budu mít... No dobře, kdybych to opakoval, tak prostě je to furt lepší, než nemít vůbec žádný prachy a vydělávat je tam někde po 5000. Takže teďka budu moc dost tunit. I když ten tuning toho dost sežere, třeba na Subaru, jak tam bylo vidět 80 litrů, jenom za turbo. Jsem zvědavý, jak se to vyvine dál. Co se tam bude dít, sakra, tak ale už bych tě mohl předjet a ne tě popostrkávat dopředu, když ti to nejede. Kdybys měl motor z nákladňáku jako já, tady musím dát bacha. To je zákeřní. Mí to tam zazdějí, tu cestu. Ani na to neupozorní nijak. No ještě dostat toho prvního? Já chci dalších 50 litrů. Si nemyslete, že tohle dám jen tak zadara. Se blížím. A už jsem před ním. Tak se mi to líbí. Musím dokonce pouštět plyn, abych nevlít. Tak, jsem v disketách. A poslední kolo ještě ne. Ještě dvě, sakra. Tady bude zase zatáčka doprava, musím na obacha. Mně se tam ty sudy ještě objeví navíc až pozdějiš. Protože to moc v dálce, to není vidět. Tam není to zazdění vidět. Pak se to tam najednou objeví. Nejdřív je vidět zatáčka doprava. A pak se tam objeví teprve zazděná zeď přede mnou. Doufám, že tady někde nehodím hodiny ještě. Po nějaký takovýhle bouračce. Ale já jsem mu docela ujel. Co koukám na minimapu, což bych dělat neměl. Tak já už byl za zatáčkou, on byl teprve před ní. Tak, než nějaký trošku rozkolíbaný, tak zase uvidíme doskočení zdi. Tak už vidím zatáčku a teď to tam přiskočilo teprve, ty sudy. No jo, já mám náskok.
bych snad i přežil, kdybych tady něco strašného vyvedl. Ale zkoušet to nechci. Tak, můj oblíbený telefonní tunel, protože je tady krásně vidět. Já už se bojím i naplno zatáčet a ne naplno držet plyn. A je to tam. Takže už jsem viděl celkem 150 tisíc. Navalte, dejte to sem. Devět sekund za mnou byl, no tak to je. To je slabota. Padesát tisíc, pěkně. Celkem 155. No, tak se ukažte. Kolik ještě, počkej, kolik jsem toho odjel? Dvě? Tři? Takže ještě dvě, jo. A teď tady budou ty lesy. Deep Forest 2. Takže pospátku. Nemůžou mi tam dát nic popředu, abych jel normálně jako člověk. Na začátku to hrabe, že než se rozjedu, tak už mám světý pneumatiky, kdyby to šlo. No, ještě jsem se pořádně nepodíval na tohle červenýho, co to je zač, že si tady tak dovoluje. Ale já si tady musím dovolovat opatrně. A už jsem třetí. Ten nejhorší je předjíždět, když to mě vždycky rozhodí. Hehe, se o něj trošku opřel. On to vydržel, sakra. Ale už jsem první. Jež, tady já. No, tak tohle nebylo dobrý. Zas to blbý bahno. No, jsem pátý. Ale ještě bych to mohl dohnat, jo. Ještě jsem nedojel ani jedno kolo. Takže pokud tady nebudu takhle pokračovat v tom bahně, tak by to možná mohlo jít. Tady bych mohl trošku přibrzdit, by se možná hodilo, abych neskončil v mém milovaném bahně. Tak teď tady bude rovinka, asi přehodím kabel od ovladače, aby mě tady nerozčiloval. A hned jsem třetí, čtvrtý, dobře. Tady to bude chtít asi trošku brzdit, i když možná míň než jsem proved, a lepší míň než skončit s hodinama v bahně. Ne, bahínko, ne, nepřidávat. Radši se nechat předjet od jednoho, než od všech. I když jich tam už moc není za mnou, no. No, tady ho zase můžu předjet, ale nemůžu. Můžu. No, to jsem jenom zabrzdil a hned mě to stáhlo doprava. Ale tady se stejně muselo brzdit, takže v pohodě. No, tohle jak jen tak nepředjedu. Podivu, jo. Jsem druhej jsem. Nejsem, ty parchantie. Stůj. Musím pracovat na prvním místě, ne na tomhle tady s tebou blbnout. Teprve druhý kolo jedu. Kde je ten první, sakra? Já ho ani nevidím. Ten je úplně někde na konci, sa. To bude problém. Nechceš trochu zpomalit náhodou? Zařadil třetí světelnou, ne? Já
docela se divím, jak to do těch hodin úplně tak strašně nejde na asfaltu. Už tam něco vidím. Dokonce když jedu smykem do zatáčky, tak můžu klidně přidat občas, teda někdy. Můžu přidat plyn a jet pod plynem, i ve smyku. Zase nevidím, kor tady v těch zatáčkách. A navíc furt ty tratě pořádně neznám. Jedu tady jenom tak jako, že očekávám nějakou zatáčku někam. A že bych přesně věděl, kam si nadjet, jakou rychlostí, jestli brzdit, jestli jenom pustit plyn. Což taky záleží na tom, jaký mám auto, takže je to po každý jiný. To teda ne. To asi už nedoženu. Měl je trošku ostřejc, což by šlo, já se zbytečně moc brzdím. Ale bohužel to by taky dopadlo asi blbě. No, tak teďka na rovině, když už tady nikdo není, koho bych tady měl předjíždět. Kromě toho prvního, který je kdo ví kde. Tak se tady začnu vysekávat sám. No, tak on tam zařadil, já nevím co. Asi, jestli budu mít štěstí, tak dojedu druhej, což by mi teda jako úplně nevadilo. Ještě jedno kolo. Ale já to můžu ještě zkazit a dojet mnohem hůř, takže měl bych být rád za to, co mám. No, ale jsem ho dohnal trošku, že už ho vidím, aspoň na rovince. Už ho asi nevidím. Už ho vidím trošku. 2 pixely. A kdybych to měl třeba na 10 kol a pořád nedělal nějaký velký chyby, tak bych ho mohl dojet. Mám na to výkon. Ale... taky není úplně blbej. Teď jsem to projel docela dobře. Tuhle tu zatáčku tady jsem vždycky hodně ztrácel, taky jsem se přiblížil k němu. No, možná by stačilo ještě jedno kolo, a teď jsem si nadjel blbě. No, budu rád, když budu druhej. Tak teď už rozhodně šanci na první místo nemám. Podle mě bych ho neměl stejně. Bych neměl stejně tu šanci. Ale aspoň se o to mohl snažit. Každopádně budu rád, když opravdu dojedu tej druhej. Naštěstí jsem teda ve finále hodiny nehodil, ale skoro. A skoro jsem se zastavil, musel jsem to narovnávat. No ale dobrý, no. Bylo vidět, že jsem ho mohl dojet, no. A kdybych to zajel líp a neudělal tam tu chybu, tak bych ho mohl i předjet. A dojet první. Viděl jsem, že by to šlo. No, plus 6 sekund, no. No normálně tam je... on je první ten NSX. To není normální přece, teď toho mám a tím to prostě absolutně není šance dojet. No nevím, co to tam má za auto. NSX Zero. Nechápu. To vůbec nejede, to se nedá srovnávat tady s tím. To teda nevím, co to má znamenat. Nebo má nějaký jiný? A nebo... normální auto znamená, že si tam nemůžu koupit ani pneumatiky, ne? Myslím, že jo?
Musí v tom být nějaký trik, to přece nemůže být normální auto, to nosí X. Zase betonová trať. Se žlutýma světlama po stranách. Tak jsem první. Jsem nechtěl věřit těm cedulím, který ukazovali doleva doprava. Jsem říkal, jestli dobře vidím, protože já jsem na ně cíleně nekoukal, jenom tak periferně. A moc se mi to nechtělo zdát. Ale opravdu to tak bylo. No, takže to bude ta extra klikatá. No, tady to nebezpečí. Jo, přesně. Dobrý, jo. Abych se chtěl ale třeba otočit a jet. Tak jsem poslední. No tedy s tou kysnou se to nedá prosvištět, udělat tu myšku. No, tam budu muset asi hodně brzdit, no, s tímhle. Jsem byl zvyklý s tím Subaru, nebo s čím jsem to tady jel. Že se to dalo pod plným plynem vykličkovat. Tady s tím ne. Ani umylem. Tak už jsem zase čtvrtý. Odoženu. Tady si věřím. Tady není bahno. Pokud nepočítám teda ten jeden úsek jedné travičky, ale to snad ani v této trati není, to je v jiný verzi. Já jsem čtvrtý, no, zatím to nevypadá moc dobře. A to jedu furt první trať. První kolo. Teprve teď je tady cílová rovinka, teď pojedu druhý. Na té cílové rovince bych mohl předjet tohle žlutýho aspoň. Nebo někde u konce. A šedivýho. No, tak teď jsem neviděl zase, kam to zatáčí do prčic. Jsem myslel, že už je to tohle. Ale jsem třetí. No, to vůbec nechápu, jak tohle může jet tamto v obyčejný auto NSX0. To mi nejde do hlavy. Každopádně jsem první. A jsem tady u toho úseku, kde budu muset brzdit. Vůbec nic nevidím. On si to tady prosviští, ale to mi nevadí, já doženu v pohodě snad. Tak, už jsem zase první. Se nic nevidím, sakra, to je strašný, jak je to pod mě. Ještě to malý rozliším. Ty šipky hrozně natažený, to je hrůza. Kdyby nebyly tak natažený, tak by to bylo vidět mnohem líp. Opravdu podle těch šipek nevidím, kam to míří. Vypadá to, že mám náskok. Zase nevím kam. Teď jsem to ale projel dobře, na to, že jsem to tak blbě projel. To už je cílová rovinka tohle. Vypadá to, že jo. Za mnou jsou daleko. Tak ještě... Dvě kola. Nebo tři teda. Nemá cenu brzdit, musím to tady švihat, jak to jde. Dokud se to neobrací do protisměru, tak je to v pohodě.
No už to vypadá v té zatáčce, že když to chytá ten smyk. Že už to, jak se to z té zatáčky trošku dostane, že už to nepůjde, že to hned hodí hodiny. Ale nehodí. Tady je to nějak tak jako vyřešený. Když to v jiných hrách přímo cítím z toho, že v té zatáčce, jak jsem opřenej vozeď, tak už to hází smyk a chce z toho hodit hodiny, ale nemůže, protože je to opřený vozeď. A jakmile se od té zdi dostanu, tak to hned hodí ty hodiny konečně. Ale tady se to neděje. I když to tak vypadá, už se tak jako cuká to auto. Ale nic. Což je teda dobrý. Teď jsem to chtěl zatočit do zdi. Ale tohle byla malá zatáčka doleva doprava, tohle znám už. Ale i když to udělám správně, jako teď to třeba tak už začalo cukat. Ale nic. No, jsem si zrovna říkal, že jsem si najel tak dobře. Asi to projedu tentokrát čistě, ale moc prudká zatáčka na to. Tam to pojede teď. Tohle je blbá zatáčka. A jak jsem se tady poprvé zasek, se bojím, že se mi to stane podruhý. Že tam narvu jakou rychlostí a on se to rozhodne otočit do protisměru a pak se rozjet a otočit zpátky, to je problém docela. Ale já mám náskok jako blázen. Oni jsou teprve v té zatáčce a už jsem skoro v polovině rovinky. No, to vypadá, že si jedu pro první místo. Ale ještě jedna trať, tohle je strašně dlouhá, klikatá, nepřehledná. Ale bez trávy trať. Tak, tady zase budu muset brzdit, kdybych si najel takhle víc šikmo, ale to bych chtěl, abych viděl, já vůbec, to je tak blbě osvětlený ještě ke všemu. Že vůbec není vidět, kde to vlastně začíná, ten průjezd. A je to vidět, až když jsem už úplně u toho. Jsem použil brzdu, k podivu. Jo, malá zatáčka. Můj oblíbený tunel, kde to stejně opřu vozeď. Kde bude ta blbá zatáčka, který se bojím. Tak už tady teďka nebude, ne? Bude, to je ona. Nekoukat na minimapu, je to úplně jedno, kde to na té minimapě je. Vůbec mě to nezajímá, nepotřebuju to vědět. Nechci tam koukat. Tak ještě jedno poslední kolo. Protože na té minimapě to vůbec není vidět, že je tam ta klikatitá zatáčka. On je to takový nic. Takový pixel na té minimapě. Tak jsem se právě díval. Tam nic nevidím. A přesto to tam je. No, hlavně, že to teďka vím, no. To bylo zajímavý. My ty smyky akorát vyšly do té zatáčky. No, má velký náskok, takže teď už by se muselo stát nevím co a doufám, že se to nevím co nestane. Aby mě předjeli. To je 50 000 za první místo. 100 000 za výhru šampionátu. No, tady vůbec nic nevidím, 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 teď už to vidím. Strašný průjezd tohleto. Ale zase je dobrý, že s nějakým lehčím, ovladatelnějším autem se to dá projet na plný plyn a s tímhletím třeba ne, že to není stejný. Že každý auto, že ty tratě jsou furt stejný, to je jasný, ale každý auto to úplně mění tu taktiku, jak, co se tam má dělat.
Znamená, že když se to naučím s jedním, že to půjde s dalším taky. Stejně, co to je? Proč já jsem vyjel z mapy? Ono, ještě jsem se vrátil. Šmara, jsem si říkal, tady půl hodiny jedu a teď vypadnu z mapy a budu to moc dělat znovu, ne? To už ta hra neví, jak mě porazit, tak mě chtěla vyhodit z mapy. Uf. Už se mi zdálo, že mě tam to kolo drží a že mě to nechce pustit dovnitř. No a jsem v cíli. A je to tady. Prachy, druhý prachy, auto, zlato, všechno. No. Až na to jedno druhé místo, to bylo super, takže dejte mi okamžitě první. Viper, NSX Type S0, nechápu. Ani tam neukázali, kolik sekund za mnou je, protože ještě furt jede. Ani neduel. Deset minut. Celkový čas. Bonus kredit 50 tisíc. 215, tolik jsem ještě neměl. Pokračovat. 100 tisíc. No, takový prachy. 315 tisíc. Zlato. Mašina v garáži. A hned se na ní jdu podívat. Ta bude muset být, to bude Dodge, jo. Teď uvidíme, jestli dostanu Dodge. Tak je to kvůli tomu, že jsem jel Dodgem. Takže tady mám nahoře odjetý všechno. Podíváme se sem. Supra, Toyota Supra, tak ne. Supra RZ. 300 koní. No za prvý si to uložím. Za druhý se podívám, jak jsou na tom Supry v Toyotě. Cenově, a jestli tam mají, jakože určitě jo. Den 136. Toyota. Použitý, koupit. Supra GT Turbo Limited. Zaklapávací světla. To není ono. To je ta Supra. Potřebuju. No tady není. Twin Turbo. To vypadá stejně. A info mě nezajímá. Specifikace, aspirace turbo. A nová. Kde to máme? Máme ten Chaser. Supra. RZ. Ale já mám víc koní, 300, ne? Tady mají 200 něco. Já mám 300, to je nějaký speciální. To si nechám. No, ještě bych mohl zkusit jenom tak pro zábavu se podívat, když si takhle vemu, jestli náhodou nemá nějakou větší cenu, ale to určitě ne. No takže já jsem boháč. Jak to vypadá s těma závodama teďka, na co si budu brousit zuby. Takže tady ty tři dolní, to se mě moc nezajímají, jsou dlouhý, dávají málo peněz. Tady to jsem vyjel. Mega speed. Že bych vytunil Dodge. To nemůžu. Já ho vytuním a pak už s ním nemůžu do normálu, když náhodou budu potřebovat prachy. Tady se dají vydělat.
No, tady ty další mě teďka nezajímají, to musím dát tu licenci, to už budu dělat příště, tu licenci. Ten Mega Speed, tam to nemá smysl s Dodgem, že jo, to by musel být vytuněný a pak by se nedal ovládat. To je mi úplně jasný. Tady vypadá. Já zkusím Dodge jenom tak pro srandu. Takhle semhle. Mega speed, ale počkat. Jak to, že tam bylo jenom 20 tisíc takový? Já myslím, že za to dostanu taky miliony, ne? Nebo ne? To bylo jenom tady za ty normální auta. Takže ty normální auta byly těžší. No a tady vůbec nemůžu, to je jenom... Nesmysl, jo? Jenom tak pro srandu zkouším. Protože tady všichni mají maximálně vytuněný auta a já mám koupený z krámu. High speed ring, no. Ten tam často nebejvá. Ujížděj mi. Ale kdybych si tohleto vytunil, tak to právě přestane být ovladatelný, no to nemám šanci. Ale měl bych tady třeba šanci. No. No co teďka budu dělat teda? Já potřebuji vodit ještě ty tři závody spodní. To znamená tady ty. Ty ale nedávají nic, jako ty, to jsou takový voničem. Nějaký prachy, jo, jenže je tam pět tratí a po třech kolech, myslím. No, takže nic moc. Každopádně tady US, tam budu muset jet Dodgem taky. Asi. Že bych toho Dodge vytunil a kdyby náhodou to nebylo ovladatelný a potřeboval vydělat prachy, tak si ho koupím znova. A nebo to tunění můžu vlastně odendat z toho, myslím. Možná. Jo, takže to by asi nevadilo. No, tady to... All Night 1, All Night 2. To jsou tyhle ty blbý tratě. Nebo jako neviditelný. Tady to... Noční festival. All Night, jako celou noc. A tady ani nepíšou kolik kol a nic. Mě třeba zajímalo. A ono mě to tam nepustí, aby mi to řeklo, na co se mám těšit. All Night, to bude to samý, akorát že jiná trať. Vytuněný káry. To jsou stejný prachy, jako za normální káry. Grand Valley. 300 kilometrů. A já tady furt nevidím to, že by se mi ty kola sjížděly. No uvidíme s tou další licencí, jestli to tak bude. A nebo jestli to bude třeba až v Gran Turismo 2. A tam ty řeči, jako že se rychleji sjíždějí, když koupím tam ty závodní bez vzorku, jsou tam jenom tak jako, že v reálu to tak je, ale ve hře asi ne. To nevím teda, tak to se uvidí. Já se ještě podívám teda tady na to tunění. Když bych chtěl koupit turbo, ono do toho nejde. Počkejte. Jak to? Aha, tak to budu muset tunit něco jiného. No, výfuk jde do všeho. 46 koní mi přidá. Co tady ty motory? Nejde. No, taky nejde. Taky nejde. Čekat. No, zase jenom pár koní, tak tady to já nevím. Já budu zase hledat nějaký auto, který půjde pořádně vytunit, do kterého půjde dát asi to turbo.
Tady to nevypadá, že bych to vytáhl na nějaký úplně nesmysl. Tak do časy tunit nebudu. Co budu tunit? A jdu ještě, no nejdu umýt auto, to bych... A můžu. Trošku se leskne, takový... Jako moc se úplně neleskne. No, ty světýlka na něm jsou vidět. Jak se tam lesknou. A když to umejou, kolik, že to stojí? Pade. No, leskne se to víc. Světýlka jsou větší. Ale tady je vidět, že tohle to má větší rozlišení, když jsem tady v tom, kde se točí to auto. Jak se to točilo a bylo to takový čárkovaný, jestli to bylo vidět. Teď to vidět není. Ale je to vidět třeba na té šipce, když ji přesouvám, jak když odjede, nebo když přijede. Takže je taková čárkovaná. Že to prokládaný rozlišení, aby to vypadalo líp, ale tady v tom emulátoru to není moc poznat a spíš to vypadá hůř. No jo, takže příště budu zase zkoumat, jaký auto vybrat, jaký vytunit úplně na max. Já bych skoro měl teďka už na nějaký speciál, že jo, je tady nějaký. Tady není. Nějaký tady ty speciály, ty nemají. Ty závodní. No, tady to není. To může jenom normální si vzít. A tady je speciální model. 500 litrů. RX-7. To si člověk koupí za 500, 1000. A pak zjistí, že s tím stejně nemá šanci. No. A ne, tak to jich chtěl nějak vyzkoušet před koupí. Speciál model Nissan. Speciál model. Růžovej nebo modrej. Vypadá kiesky. 660 koní. Subaru, tam bude asi to klasický, že jo? Tohle je klasický. 584 koní. Náhon na všechny 4. Chevrolet nebude. Honda bude. 549 koní. To bude asi dobrý tohle, když tamto Zero bylo tak dobrý, když mě to s ním nešlo. Mitsubishi. Speciál model. Na všechny 4. GTO. Taky vypadá dobře, ale je trošku těžší. Čekat, co jsem tam viděl. Rally Art. Aha, to je tunění. No počkáte, když já mám Vipera. Jak to, že já můžu být tady? Nemám to zase nějaký dražší, když jdu tunit nějaký auto k jiný automobilce. Stejně nemůžu koupit ani Vipera. Aha, ono to nejde vůbec. A ještě, že tak. Ani čip do motoru mi nedají. Ne. Ani brzdy. Ani destičky. Ne. Nic mi nedají. Mám ještě... No a pak už je tady jenom Toyota. Speciální model. Jo, to je taky známý design. 655 koní. No tak to je plus minus tak jako stejný. No takže nevím. Na to budu muset přijít příště. Jaký auto vytunit do čeho a trošku si začínám myslet, že to bylo asi ve druhém díle. To, jak jsem tam to vytunil na těch 1000 koní, jak to jelo 400. A nebo nevím, kde bych to vůbec vzal. Asi to budu muset dojet nějak tady s těma, co už tak plus minus mám. Podle mě, když jsem teda vyhrál ty normální auta,
to je vlastně nejrychlejší auto ze všech. Ale vytuněný může být samozřejmě jiný. Ale to musím ještě nějak zjistit. A nejlepší je to zjistit, no není vlastně. No dá se trošku to odhadnout, když si zapnu ten závod a podívám se, co tam startuje, co je na prvním. Jenže minule na prvním v těch normálních autech byla Honda Zero, kterou jsem si koupil. A absolutně to s ní nešlo. A Dodge tam nebyl vůbec. Kterým jsem to potom udělal úplně v pohodě. No tak se uvidí, no. A ta licence bude taky peklo trošku. Takže zase příště, no.